Pojďme to zase trošku odlehčit a pojďme si to nastylovat. To znamená, jsme v App.js, všechno máme do App.js, takže já tady otevřu index.css, config můžu zavřít, a pojďme si to nastylovat. Takže já tady hodím body, možná to trošku upravím. Tak, dáme margin 0px, můžete psát klidně 0, že jo, když je 0, tak tam jednotky nepotřebujeme, takže vnější okraje vynulujeme, paddingy taky vynulujeme a dáme si tady background color, zase tu naši barvu 1.4, 1.4, 1.4, to je tu naši našedlou. Color, to znamená barva textu, co můžeš, tak tomu zase dáme tu naši světlou. Super. Teďkon půjdeme a všechno si to označíme, to znamená, my to tam vypisujeme do nějakého divu, když půjdeme do returna, takže tady ten div, dáme si tam class name all movies, to znamená, to bude obalovat úplně všechno. Úplně všechno, všechny ty filmy, takže kolem toho je prostě all movies. Takže all movies, nebo tečka all movies, aby to byla klása, jasně. A dáme display flex, teď on se to dá vedle sebe, ale my budeme chtít flex direction column, to znamená, dej to do sloupečku, prosím tě, všechny ty prvky. Jo, takže dá takhle pěkně do sloupečku, super. Teďkon, já bych si tady nastavil, že width je 100%, ale to asi bude, takže to tam asi nebudeme ani potřebovat těch width 100%, že šířka je prostě 100% a výška bych dal zase height 100 viewport height, to znamená, že je to 100% okna, jo? Takže tady, teď když si dáme na chvilku border, třeba 2px solid red, tak uvidíte, jo, že je to vlastně takhle přes celý, jo? To je 100% takhle a height je 100% VH a view, to znamená viewport height neboli okna, jo, celý tady to okna. Až už to okno je jakkoliv veliký. Dobře, a teď tady já bych si dal, že po této ose to chci doprostřed. Takže po hlavní ose, což je justify content je center. Proč je justify, proč je hlavní osa takhle? No protože ta hlavní osa se řídí tím kolom, jo, sloupečkem. A zase po vedlejší ose to chci taky doprostřed. Takže si dám align items center. No, to je vedlejší osa. Takže justify content center align items center. No, takže hlavní osa, zároveň hlavní osy a vedlejší osy. Super. Takže to bychom měli. OK. A teďkon pojďme a přidáme si tam ještě klásu one movie, to znamená, to dáme sem, jo, aby každý film jsme měli obšancovaný. Class name. A to bude one movie, one pomlčka movie, takže tady si dáme tečka one pomlčka movie, nezapomeňte na tu tečku, bude to klása. Tak a já si dám font size 20 pixelů, výchozí je 16, takže 20 by nám to mělo trošku zvětšit. Dám si tady rámeček 2 pixely solid a ta naše červená barva klasická, Netflixtí, super. Pojďte tomu dát width třeba 400 pixelů, super, a jo, ať to má nějakou jednotnou šířku, dobrý. Pojďte tomu dát nějaký paddingy, takže padding dáme nahoře a dole 5 pixelů a vlevo a vpravo 10. Takže tady a tady 5, tady a tady 10. Můžete klidně dát jiný hodnoty, jestli chcete. Tak, dobrý, paddingy máme. Ještě dáme, pojďte dát margin bottom, to znamená vnější okraj, 10 pixelů, to má od rámečku směrem dál, jo, takže tady se udělají mezdírky, super. Zarovnání to máme doleva, kdybyste to chtěli jako podpořit, tak můžete dát text align left, ale to je tady zbytečný, protože už to vlevo je. Takže jedno, jestli to tam máme nebo ne. No a takhle si myslím, že v pohodě. Takhle se mi to líbí. Teď tady, když si představíte, že byste tady dali špatný název toho collection, no, tak máme žádné filmy k vypsání. Super. Dobrý. Když dáme správnou, tak filmy jsou. Dobrý.
Já myslím, že fajn. Takže jsme to nastylovali. Vypadá to zase aspoň snad o trošku líp. No a v další části nás bude čekat mazání. Ukážeme si, jak mazat data. Takže máme nastylováno, popřípadě pohrajte si se styly jakkoliv budete chtít a budu se na vás těšit u následujícího videa.